Vánoce se blíží dost neúprosným tempem a proto je ten ideální čas na to naučit se základní vánoční slovíčka, jako například vosí hnízda, nebo ježíšek, nebo linecké, nebo pohádky, ozdoby, vánoční stromeček, světýlka, půlnoční mše. Tohle to jsou všechno důležitá slovíčka, která potřebujete k tomu, abyste cizinci popsali naše české Vánoce, takže pojďme rovnou na to. Moje jméno je Eliška Nekolná, jsem lektorka angličtiny a pomáhám ostatním studentům dosáhnout jejich vysněné úrovně angličtiny tak, aby je to bavilo a aby to bylo ale hlavně efektivní. Zároveň jsem autorkou i několika e-booků a jeden z nich, 5 tajemství efektivních studentů angličtiny, si můžeš zdarma stáhnout skrz odkaz v popisku tohoto videa nebo podcastu. Tento kanál, tento podcast je tady pro tebe, aby ti pomohl posunout tvoji angličtinu na next level, takže určitě klikni na tlačítko odebírat, ať ti neuteče žádná další příležitost dozvědět se něco nového. A jdeme rovnou na to. Já jsem našla na internetu jeden naprosto úžasný článek, který původně vznikl jako pomoc pro cizince, aby se vyznali, nebo pro cizince, pro lidi, co se chtějí naučit česky, aby pochopili české Vánoce právě i s těmi našimi specifickými slovíčky, ale my to otočíme a já pomocí toho článku pro Čechy vás naučím pár slovíček, které jsou naprosto zásadní, pokud chcete o Vánocích mluvit. Co se vám vybaví, když řeknu Vánoce? Mně se vybaví vánoční stromeček. Jak byste řekli vánoční stromeček anglicky? Christmas tree, to je ještě relativně jednoduchý, ale jak byste řekli borovice? Pine nebo spruce, což je smrk. A těch typů stromů může být rovnou několik, ale tyhle ty dva jsou asi takový nejklasičtější. No a co na to dáváme? Dáváme na to decorations. Dá se říct klidně takový ty baňky. Se řeknou jako round glass decorations. Případně někdo dává i svíčky, což bychom řekli jako candles. Nebo obecně světýlka lights. Některé rodiny mají normálně klasický stromeček a některé rodiny, třeba jako já, mají umělej stromeček, což se řekne artificial tree. Dejte mi schválně vědět na můj Instagram Výuka i online, jaký ze stromečků používáte vy. Teď se pojďme podívat konkrétně na ty vánoční dny, tak jak máme v České republice. Takže my slavíme především 24. prosince, což je u nás Štědrý den, nicméně v Anglii, nebo řekněme v angličtině, se tomu říká Christmas Eve, jakože Christmas Evening. A oni většinou na Christmas Eve nepředávají si dárky, ale hlavní je pro ně Christmas Day, což je 25. Ale co my děláme na 24. My koukáme hlavně na pohádky, že? Jak se řeknou pohádky? Když to jsou takový ty hraný, tak jim můžeme, nebo obecně pohádky, tak můžeme říct fairy tales. Když to jsou kreslené pohádky, tak jim můžeme říct cartoons, což jsou jako animáky. Asi taková typická, zrovna ne česká, ale ruská pohádka, kterou vídáme každý rok, je například Jack Frost. Asi jste odhadli, že to je mrazík. A nebo Tři oříšky pro Popelku, což bychom mohli volně přeložit jako Three Wishes, nebo Three Nuts, nebo Three Gifts, buď Tři přání, nebo Tři oříšky, nebo Tři dárky, For Cinderella, což je Popelka v překladu Cinderella. Co jíme na takovou naší klasickou vánoční večeři? Smaženýho kapra, že? Což je právě Fried Carp. Když byste chtěli říct řízek, tak oni úplně slovo pro řízek nemají. Dá se to přeložit jako německý šnicl. Nicméně asi ideálně, jak byste to vysvětlili, tak by bylo buď jako Christmas fillet, jakože plátek kuře, teda Christmas, chicken fillet nebo pork fillet, buď kuřecí nebo vepřový plátek masa, nebo fried chicken fillet, smažený kuřecí plátek masa. To je asi ideální volný překlad tohoto, ale potom už je snadný potato salad, ten máme vždycky, bramborový salát. A nesmíme zapomenout na dezertík, což jsou Christmas cookies, neboli cukroví. Asi nejtradičnější jsou určitě u nás linecký kolečka, což se řekne jako Linz tarts, případně vanilla crescents,
což jsou vanilkové rohlíčky, moje upřímně nejoblíbenější spolu s beehives, což jsou vosí hnízda, a nebo gingerbreads, taky typický perníčky. Někdo ještě dělá bear paws, což jsou doslova v překladu medvědí pracky, akorát, že my tomu říkáme pracny, a ty třeba já úplně moc nemusím. Některé rodiny se vyžívají v tom, že si zpívají vánoční koledy, což jsou takzvané Christmas carols, koledy, a zpívá je takzvaný baby Jesus, což je Ježíšek, nebo v některých rodinách je zpívají for baby Jesus, jakože pro Ježíška. Já upřímně nevím, já nikdy nespívala takhle s rodinou. A co dělá u nás v České republice baby Jesus? Nosí dárky, brings the gifts and he puts them underneath the Christmas tree where we find it. Find them, let's say. Takže on je přináší a dává je pod vánoční stromeček, kde my si je potom unwrap, rozbalíme. O půlnoci někteří věřící, some religious people, věřící lidé, go to the church, chodí do kostela, aby se zúčastnili takzvané midnight mass, což je půlnoční mše. Já jsem upřímně součástí nikdy nebyla, protože nejsem katolík. Nicméně Vánocema to většinou nekončí, potom se potkáváme s rodinou 25., jak jsem říkala, v Anglii jsem, nebo v anglických zemích, anglicky mluvících zemích se tomu říká Christmas Day a následně 26. často se tomu říká Boxing Day. Vzniklo to z toho důvodu, že v minulosti třeba pošťáci a různí celkově lidi, co pracovali ve službách, chodili dům od domu s takovýma krabičkama, proto Boxing Day, jakože box, a vybírali drobný jako příspěvek za jejich služby. Takže tak. A pokračujeme Silvestrem, jak se řekne v angličtině Silvestr. Funguje to podobně jako s Vánocemi, protože máme Christmas Day, což je 25. a ten předvečer je Christmas Eve. A úplně stejně to funguje s Novým rokem, protože máme New Year a pak máme New Year's Eve, což je právě Silvestr, předvečer Nového roku. Takže to každý slaví jinak. Some people go to a pub, některý lidi chodí do hospody, some people have house parties, a some people just stay at home. Někteří lidi prostě jenom zůstanou doma nebo mají nějakou domácí party. A 31. je v České republice normálně working day, což je pracovní den. Není to public holiday, státní svátek, jako je právě třeba 25. a 26. Proto naše oslavy začínají večer, in the evening, a většinou se skládají, jako nebo minimálně začínají přípitkem, a toast, a který se dává hlavně jako o půlnoci. Typicky se ťuká with champagne, s šampaňským. A lidi potom jdou ven a odstřelují petardy. They set off firecrackers. A potom 1. ledna, 1st January, je už potom public holiday. Já už zapomínám češtinu, je opravdu náročný takhle přepínat mezi jazyky, což je státní svátek, takže můžou dlouho vyspávat. Takže doufám, že vám tento podcast pomohl, doufám, že jste si zapsali nová slovíčka, že jste se dozvěděli něco novýho. A pokud chcete z tohoto podcastu vytřískat maximum a chcete získat přepis všech těch slovíček, co jsem teď vyjmenovala, abyste věděli i jak se píšou a mohli jste se je naučit, tak vás určitě přivítám ráda v mém klubu pro samouky, který má akorát otevřené dveře pro nové studenty. Výuka a je online funguje na tom principu, že vy jste prakticky takový efektivní samouk s tím, že máte k ruce lektora, mě, který vám dává na každý den konkrétní úkol, který vám zabere na zhruba 10 až 20 minut a je to komplexní záběr celé angličtiny, takže nejenom procvičíte slovní zásobu a gramatiku, ale i poslech, mluvení, čtení, psaní, výslovnost a naučíte se angličtinu zařadit do vašeho běžného života tak, abyste dosáhli vašich jazykových cílů, ale aby vás to hlavně bavilo. Klubem prošlo už doslova desítky až stovky spokojených studentů, který to naladilo právě na tu správnou cestu za vysněnou angličtinou, takže, jak jsem říkala, moc ráda vás přivítám mezi námi. Ukázku zdarma si můžete taktéž stáhnout v popisku tohoto videa nebo podcastu, kde posloucháte. A já se na vás budu moc těšit zase příště. Mějte se krásně!